Zdravím vás všechny, já jsem Creeper a vítám vás u videa z informačky o tomhle serveru. Kluci, jak se jmenuje? Tento server se jmenuje Goodcraft. Jo, díky, že jsi mi to poradil. Na serveru Goodcraft. Tak a všechno si to projdeme. Kluci mi tady u majitelkyně domluvili fly, aby se mě líp natáčelo. Za to jim moc děkuju, že jo kluci? Jo. Takže tady se spavnete, ale já jsem měl takovou smůlu, že jsem se spavnul na střeše. Takže podíváme se na pravidla. Negriefrovat, nepoužívat bugy, nežádat o OP ani GM admina atd. Nepoužívat hacky, například Flyhack X-Ray, admin tým má vždy pravdu, nenadávat mezi sebou atd. Nedodržení pravidel ban. Kluci, dostali jste někdy ban? Jo. Že například. Takže- Jako myslíš jako counter nebo tak dále? Ne, tady. Ne, to ne. Akorát já jsem dostal tyhle dvou mutet, protože jsem hlásal blázna. Protože tohle něco prostě bum. Já prostě, nemáme se o tom. Takže hlavní majitel je Viktorho, hlavní majitelka do Skibles, je tu taky. Tak, mohli byste mě povolit psaní, já bych jí něco napsal. Máš? Povolení. Nemám. Ale máš. Co diváku? Daladen. Takže Boulder je Forced Wing, admin Rien, OP Palx a Skyrim Craft. Aha. Takže hlavně admin Riptide a helper Alkio. Takže jdeme se porozlínout po tomhle serveru. Jak si můžete všimnout, kluci právě dostavují kostel, že jo? Ne. Ano. A já jsem je tam otravoval, že jo? Takže tady máte od hlavní... Počkej, že ti vylučuju, chci ještě něco říct. Tenhle server nikdy bude na 1.6, takže si to jako hlídejte. Takže jako dobrý, prostě si to hlídejte radši. Bude to nikdy ne na 6. Ano, teďka to psalo, že to mělo být 3.7., což bylo už v našem čase před 6 dny. Ano. A to... No, je pravda, že jste velmi přátelští, až na Palaxe, který mě mutnul. Takže tady je enchant. Jo, počkejte, já vám ještě něco řeknu. Exponent TNT, pojď za mnou. Víš, jak tady, pojď ke mně. Tady. Koukouč, trošku spavne. Kde je? Tady. Jo, tam je. Tam, no, pojď za mnou. Když se tak musíte prostě hledat ty XPčka, jen naprosto šlápnete a dostanete přes několik tisíc XPček, takže víte, tak to funguje. Tak ty to nevím ani já. Já to vím, protože já jsem na to celou šlapal a dělal jsem si XPčka. A tam, jak jsem říkal, kluci dostavili kostel, že jo, kluci? Ano, a před nějakou tam tu hodinu jsme dostali z Palaxem šlap. Je super. Takže tady je to docela pěkné to osvětlení a tady budeme kázat youtuberskou víru, že jo, kluci? Amen, pár kostel. Tu je vám kostel? No jo. Yes, ano. Takže ukážeme si další část serveru. Tady je T+V, což tady tíhle vám řeknu, co znamená. Tady je ta asi majitelka, tady je nějaký Pikachu. Řeknete o tom něco? Já nevím, jak bych tomu řekl, ale to znamená to, víte co, je to normální. Srdíčka! Cenzura.
napsané. No tak diváci si asi můžou domyslet, co to znamená. Ano, nemusíme to říkat, nebudeme dál střílet. Dozvíte se to na konci videa. Dozvíte se to na konci. Tady je nějaký shop, co postavili a... Možná vám to řekneme, jestli se nám to bude chtít. Takže teďka i po téhle části prohlížení se budeme na části ohlasů. Za chvíli se zpět. Můj ohlas je: tenhle server z 10 bodů dostane 8 bodů, což nedostal ještě žádný server. Protože tohle je mé první video ze serveru. Jo, a chvilku počkejte, ještě si něco zapomnět, když dáte lomno warp, tak se vám tady ukáže, co tady jsou za warpy. Jsou tady warp doly, warp enchant, warp kostel, warp mob arena, warp nether, warp shield, warp Na to se shop a stealthy. Na to se kouknu. Takže myslím, že bych se s vámi mohl rozloučit tady s Palaxem. A tady kde, jo, tady se Skyrimem a se Skibleskou, kde nevím, kde je. Takže se s váma loučím a uvidíme se u dalšího představení různých serverů. Ano. ahoj. Takže ahoj. Ahoj, ahoj. A ještě to nekončí, takže to znamená to srdíčko. Ti, kteří si to nedomysleli, to znamená jako láska. Pikachu a holka. To si dokážete domyslet. Jaký Pikachu? To není Pikachu. To je nějaký Goldman. Vypadá jak Pikachu. Vypadá, no. Pika. Takže teďka se s váma loučíme, pozdravím, pika. Jo, a počkejte, dejte všechny kanály odběr, i na můj, i na jeho. Problém je, že já nevím, jestli vás dám do popisku videa, jestli si vzpomenu. Já ti to dám, prostě všechno naše. Jo, napište mi to. Tam prostě, A ještě v popisku videa. Server v popisku videa má to maximálně 8 slotů. Ale když se tady bude víc připojovat hráčů, tak se to bude prej zvyšovat. Jo, takže doufám, že se připojíte a uvidíme se Au, teďka au, buď už sticha, a uvidíme se do pravdy už u dalšího představování, takže pika i s vámi. Ahoj. Ahoj.